Tak se neposerem, ne? Počkej, a funguje to vůbec ta aparatura? Já bych to dal domů. Já bych jim to poslal, zmrdu. Šikovný, šikovný. Kurva, škoda, že jsem mu toho nebyl. To jsou 4 z chlastaček, jo, prosím, vole. Jo, no. A tady můžeme vidět největší strom. To udělal Kuba. A čím? Na Silvestrách byl ožralý, jak to zapíchl nezředa stromě. Tak právě. No, to je to. No, to je to, ne?